Přátelé, jako rodina často nakupujeme a tak jsme přivítali možnost mít z každého nákupu peníze zpět. Při svých nákupech předkládám tuto cashback kartu nebo mobil a tak získávám členské výhody. Jaké výhody mám? Cashback, peníze zpět. A za druhé body, nákupní body na slevy, které poskytují obchodníci tohoto cashback programu. Protože nakupujeme často, tak získáváme ročně tisíce korun zpět a 10 000 na další slevy. Co z toho mám já jako partnerská firma, která je zapojena do cashback programu? Tak především vracející se zákazníky, protože zákazník se rád vrací k tomu, který mu dal tuto kartu. Mám také nové zákazníky, protože takových jako já, kteří rozdáváme karty, jsou po světě desítky tisíc a v Česku tisíce. Takto si vzájemně posíláme zákazníky. A za třetí, mám z toho dodatečný příjem, protože z každého nákupu na tuto kartu, kterou dám svému klientovi, mám provize. Jelikož to firmám i mě přináší peníze, tak jsem si řekl, ono to funguje, tak proč nedoporučit tento cashback program dalším? Začal jsem vytvářet síť, infrastrukturu podnikatelů, kteří si vzájemně posílají zákazníky. Do našeho cashback programu přibývá každých pár minut firma, která rozdává svoje věrnostní karty. A tak přibývá i počet držitelů karet. S tím se opět zvyšuje zájem podnikatelů stát se našimi partnery, vzniká zajímavý objem obratu a koho doporučím nebo zapojím já, tak z obratu, který díky mně vznikne, mám provize. V loni se náš cashback program stal natolik populární, že se do něj zapojily velké sportovní kluby jako Slavia Praha, Rapid Vídeň, HC Slovan Bratislava, Lech Poznaň, Legia Varšava a další. Zapojil se dokonce i velký sportovní fenomén MotoGP. Všichni rozdávají tyto karty a jejich fanoušci pak nakupují u našich partnerů, jako například u mě. A z každého nákupu jde podpora těmto klubům především na děti a mládež. Díky nástupu sportu do našeho cashback programu se mi otevřela možnost stát se sponzorem. Co to znamená? Znamená to, že mám provize ze všech nákupů těchto fanoušků. A nejde už jen o sport, protože například v Rakousku se připojili hasiči. Jak dobrovolní, tak profesionální. Oni také dostávají tuto cashback kartu a to s jejich logem. Avšak není to jen cashback karta, ale také jejich průkazka s fotografií, jménem a hodností, kterou používají dnes a denně jak v práci, tak i na soutěžích. A samozřejmě při nakupování. To znamená, že i z těchto nákupů mám jako sponzor provize. Do podobných projektů se zapojují nové země a noví partneři. Pro mě jako pro sponzora je důležité, aby tito partneři byli silní, aby uměli distribuovat miliony karet a aby se na ně nakupovalo. I proto mám radost, že kromě sportů a hasičů se distribuce karet ujaly i potravinové řetězce či řetězce čerpacích stanic. Tam je totiž jasné, že se na kartu nakupovat bude okamžitě a hodně. Ještě prozradím, že letos náš cashback program udělá obrovský skok kupředu. Do programu se připojují top mužstva z italské nejvyšší fotbalové ligy Serie A. Itálie žije fotbalem, takže nepochybují, že se fotbalová karta dostane k milionům lidí. A my jako sponzoři budeme mít ze všeho provize. Asi chápete, že na můj cashback program nedám dopustit.